Tomáš Řepka, Ilona Čáková, Václav Neut Bárta a celá řada dalších umělců a sportovců se sjela do Skalice u České Lípy. Právě tady totiž proběhl v pořadí už 10. ročník benefiční akce Skalice Celebrity Open Cup. Hlavním posláním bylo a dodnes je pomáhat handicapovaným dětem nejen ze Skalice, ale i z blízkého okolí. Kde se zrodila myšlenka uspořádat v obci Bohulibí celodenní turnaj, upřesnil starosta obce Jiří Lefelman. Tak s tou myšlenkou, s tím nápadem přišel Petr Svoboda, kterýho tady slyšíme často za námi. A mně se to líbilo samozřejmě, protože každá taková akce, která nejenom vytváří určitou společenskou atmosféru v té obci párkrát do roka, ale především mě zaujala ta myšlenka podpory někoho, kdo to potřebuje. A to je on, Petr Svoboda a jeho agentura Reas Agency, která od začátku stojí za celou akcí. A že se Petrovi daří přivést do Skalice stále jiné umělce a přilákat tak návštěvníky nejen z obce, ale i širokého okolí. Petr se také společně s Kristýnou Kloubkovou zhostili rolí moderátorů a průvodců celého dne. Už od ranních hodin, a nutno podotknout ve velmi horkém dni, se na fotbalovém hřišti utkalo mnoho týmů, například z Postoloprt, Kamenického Šenova, z České Lípy. Dorazil také tým Muži roku s Pepou Kůrkou, nebo slavný Sigi tým, samozřejmě v čele s Horstem Sieglem, dále Antonínem Panenkou nebo Tomášem Řepkou. Tak samozřejmě jsem po dlouhé době jsem dostal šanci a důvěru hrát za Sigi tým, protože Sigi mě z nějakého důvodu prostě nenominuje vždycky, takže se po dlouhé době jsem dostal nominaci, takže jsem za to rád a samozřejmě je to charitativní akce, která se mi líbí a znám Petra Svobodu, takže pro něj jsem to udělal strašně rád. V průběhu všech zápasů a také podvečerního programu probíhala sbírka pro 7letou Elišku Augustovou ze Cvikova. Ta trpí syndromem dětské obrny a těžkou psychonotorickou retardací. Všichni si tak dali za cíl vybrat finance na pořízení speciální polohovací sedačky, která bude vyrobená na míru podle potřeb malé Elišky. Po skončení základních soubojů si dali sportovci malý oddych a ke slovu se dostala zpěvačka Ilona Čáková, která naservírovala své nejznámější hitovky. Také ona dorazila na pozvání Petra Svobody. Protože mě pozval Petr Svoboda, s kterým spolupracuju už leta. Je to profík, skvělý člověk a já jsem velmi ráda vždycky spolupracuju. No a ve Skalici už jsem zpívala a byl to úžasný předvánoční ples, na kterém jsem se skvěle cítila. Publikum bylo naprosto úžasné, takže se zase těším někdy na nějaký předvánoční ples. Jo. Prosím vás, pozvěte si mě zase někdy do té Skalice. Jinak děkuju Petře. Děkuju Petrovi Svobodovi za pozvání na tento krásný sobotní odpolední sportovní den. Pak se už všichni těšili na bikini fashion show a dětskou módní přehlídku. Před finálovými zápasy ještě vystoupila herečka a zpěvačka Bára Motlová. Čas dalších zápasů se malinko zkrátil, protože rtuť teploměru atakovala více než 33 stupňů Celsia. O celkovém vítězi pak museli dokonce rozhodnout penalty. A kdo se nakonec stal vítězem jubilejního ročníku? Ano, hádáte správně. Loňský obhájce titulu opět předvedl, kdo umí hrát nejlepší fotbal. Sigi tým pozbíral hodnotné ceny pro vítěze a také přispěl do kasičky na malou Elišku. Tím ale program ve Skalici rozhodně nekončil. Na druhém hřišti si děti užívali aquazorbing i skákací hrad. Nechybělo občerstvení i kapely. A první tanečníci si nenechali ujít skupinu Holky. S
staré dobré hity oživila ABBA Star a dorazila také letošní hvězda turnaje Václav Neubarta. Mě ještě před jeho vystoupením zajímalo, co by vzkázal lidem, kteří po celý den turnaje přispívali na dobrou věc. Přátelé, vy všichni, kteří jste přispěli jakoukoliv částkou pro malou Elišku a snažili jste se jí pomoct, tak já vám osobně i za její rodinu, i za Elišku moc děkuju, protože v dnešní době přispět jakoukoliv částkou, když všichni na tom nejsme nějak úplně dobře, je prostě obdivuhodné, takže ještě jenom moc děkuju, mějte se krásně a přeju vám hrozně moc štěstí do života. Právě Vašek se pak spolu s Petrem Svobodou postarali o dražbu zlatého míče s podpisy všech hráčů vítězného Sigi týmu. Jeho šťastným majitelem se nakonec stal Michal z Nového Boru, který na konto Eliška přispěl částkou 7 000 korun. A kolik se vybralo celkem? Úctyhodných 53 000 korun. Děkujeme. A vystoupí tady Vašek Neut. Uprostřed noci, jen krátkým svojím dítě.